Ahoj, mám tu Renault Master a budeme tu měnit kompresor klimatizace. Ještě než začnu změnou toho kompresoru, tak bych chtěl říct, že toto se nevztahuje jenom na Renaulta Mastera, ale na většině aut je to velmi podobné. Většinou tam jsou 3 nebo 4 šrouby, které ten kompresor drží přikotvený k motoru. Jeden řemen příslušenství, který točí pak po sepnutí té elektromagnetické spojky tím kompresorem. Jeden konektor pro elektromagnetickou spojku a samozřejmě 2 trubky, jedna vstupní, druhá výstupní, teď nevím, která je která, nechci mystifikovat, jo, ale většinou to bývá opravdu velmi podobné na autech. Tak například, když se podíváme tady, toto je Opel Vectra C, 16-ventilový atmosférický benzinový motor a podíváme se po směru jízdy na pravou stranu motoru, tak tady je vidět řemen příslušenství a tam dole je vidět kompresor klimatizace. Jo, tady je jedna trubka a tam dole je druhá trubka, takže i na tomto příčně položeném motoru je to velmi podobné. Ještě se podíváme na naftový podélně uložený motor. Toto je konkrétně Volkswagen Passat B5 1.9 TDI, který má podélně uložený motor. A tady jde vidět řemen příslušenství a toto je kompresor od klimatizace. A zase je to velmi podobné, zase je to držené na 3 nebo 4 šroubech. Je tam jeden elektrický konektor a jeden řemen příslušenství, který točí s řemenicí. Takže i tady na podélně zastavěném motoru je to velmi podobné. Takže první co, tak jsme sunuli kolo, ať se k tomu dostaneme a sunuli jsme ten plast pod motorem, aby jsme se dostali tady na řemen od příslušenství a první co, tak budeme muset sundat řemen od příslušenství. Tady je napínací kladka, takže mám 13 ořech naráčně a po směru hodinových ručiček, když zaberu, tak povolím tu kladku i s tím řemenem a můžu pak sundat řemen. Tak hlavně tu kladku opatrně povolit. Jo, tak. Tak dále. Takže tady je konektor. Jo, ten už jsem teda sundal, ten je tu. Takže tak to vypadá. Je tam jedna packa, druhá packa. A chce to opatrně, malý šrubováček plochý. A jednu tu packu vždycky odloupnout, druhou packu odloupnout a vytáhnout ten konektor. No. A to vlastně ovládá tu elektromagnetickou spojku, kdy se vlastně ten okolní věnec spojí s tím vnitřním mechanismem, nebo jak bych to řekl, prostě se to dohromady spojí s tím elektromagnetickým působením a točí se kompresor. Dál co budeme dělat, tak odpojíme tady hadice, takže tady jedna desítka, předpokládám, že to bude desítka, tady je druhá desítka a povolíme, vyšrubujeme a opatrně ty hadice od toho kompresoru budeme muset sundat. A přitěsníme je samozřejmě, pak odmontujeme kompresor, vyměníme kompresor, dáme ho tam zpátky. Takže jeden druhý povolit, úplně vyšrubovat od těch hadic a pak můžeme sundat hadice. Potom jak vyšrubuji oba dva ty šroubky, tak to chce opatrně poťukat třeba prodloužením od goly, aby se trochu pouvolňovalo. A pak s ním budu hýbat dopředu, dozadu a budu to pomalu vysunovat, abych ty hadice neurval. Opatrně, přece jenom je to hliník. Takže jedna hadice od kompresoru už je sundaná. Jo, takže chtělo to samozřejmě první půlit ten šroub a pak pomalu takovýma jakože krouživýma opatrnýma pohybama sem tam, hýbat s tím, za to trochu víc zabrat a povolit to. A teď ta druhá, tady ta, tak ta je tu nahoře ještě držená, předpokládám, že 13, tak to povolíme a můžu s tím víc hýbat pak s tím připojím, aby jsme to tam sundali vůbec tu hadici. Tady blízko olejového filtru ten šroub, který je prostě nutné vyšrubovat, aby jsme mohli hýbat s tou hadicou. Potom, jak jsem tady odšruboval ten držák s tou 13 šroubem, tak pak jsem si přesunul samozřejmě tady a ono je to celá dlouhá hliníková trubka až po sem, až tady je to gumové, takže nad tím olejovým filtrem to je celé hliníkové. Takže jsem s tím tady začal trochu hýbat a začal jsem
tím hýbat dozadu, abych to vlastně vytáhl a ještě jsem pod to strčil šrubovák plochý a trochu jsem zapáčil, aby vlastně to vylezlo. No. Takže když to tam nějakou dobu, tak to bude přitvrdlé, určitě to bude takové jako přikorodované, řekněme, tak to bude z toho blbé dostat, tak musí člověk s tím víc hýbat sem tam sem, zpátky dopředu, aby to s těma dostal. No. Opatrně hlavně, jako to neurve. Teď poslední věc, co nám zbývá, tak musíme kompresor odšrubovat. Tady je jeden šroub, 10 šroub, teda 6 šroub, 10 klíč. Tady nahoře je druhý, 6 šroub, 10 klíč. Tak to chce povolit, vyšrubovat, připravit se, že je to trochu těžší ten kompresor. A můžu to vlastně odmontovat, dát si pozor na všechny spojení, abych si byl jistý, že jsem je všechny odpojil. A můžu to spustit dolů ten kompresor. Takže tady jeden, to je ten spodní. Nejsou tam 2 šrouby, ale 3 šrouby. Původně jsem myslel tam pouze 2. Tady jeden, nahoře je druhý, to je ten, co jsem neviděl. A tady je pak třetí, takže to drží na 3 šroubech dlouhých. Asi takových nějakých. A kompresor jsme samozřejmě teda sundali. Musí se vyšroubovat 3 šrouby, které to drží. Odšroubovat 2 hadice a pak elektrický konektor. A teď, než tam dám ten nový kompresor, tak je dobré vyměnit ty okroužky, které jsou na těch hadicích, protože jak tam bude ten kompresor, tak už se pak na ně bude dost blbě dostávat. Takže u kompresoru byly 2 tady takové zelené okroužky, takže je opatrně malým plochým šrobovákem ty staré sundám a dám tam tady ty nové. Musí být zelené speciálně na klimatizaci. Okroužky už jsem na hadice zpátky nasadil, jsou tam 2 a 2. A měly by být ty zelené speciálně na ty klimatizace, aby pořádně těsnily. Hlavně správného rozměru. Takže 3 šrouby už jsou tam zpátky, dotáhl jsem je, ať tam pořádně drží ten kompresor. A trochu jsem je namazal, ať to jde pak v budoucnu někdy, kdyby to jsme museli ještě doměnit, ať to jde vyndat ty šrouby. Dál tady připojit zpátky ten elektrický konektor. Tak. On by tam měl vlastně na ty zobáky akorát cvaknout. Přesvědčte se, že je tam pořádně zacvaklý. Dále budeme připojovat hadice. Takže jsou tu záslepky, abyste vám nevytekl ten olej, protože je ten kompresor předplněný. Takže vždycky vyndám záslepku, musím namazat ty okroužky, aby to tam pěkně vklouzlo do té dírky. A pak to tam dám a samozřejmě přitáhnu tou 6 šroubkem na 10 klíč. Kompresor je tam teda zpátky namontovaný. Drží tam na těch 3 šroubech. Jo, tady jsou vlastně jeden. Nad tím je hned druhý. Jo, vedle tady toho, nebo nad tím konektorem elektrickým. A vpravo je pak ještě třetí, takže drží ten kompresor na 3 šroubech. Takže přitáhnu je ani ne málo, ani ne moc s citem. A teď můžeme připojit zpátky ty hadice od té klimatizace teda. Samozřejmě přitěsnit, dát tam okroužky nové, nejlépe. A dávat tam hlavně tady ty zelené, ty speciální na klimatizaci. Ty černé by teoreticky nemuseli vydržet. Takže vždycky dávat ty zelené. Jo, samozřejmě spodní hadice, horní hadice. No a nechte si tam ještě ty krytky, předtím než tam budete dávat ten kompresor, protože v něm bude olej, aby ten olej tam nevytekl, protože ten kompresor tam musíte dát nejprve tím, řekněme, tím kolem odřenou, tím kladkovým kolem a pak ho tam jakože tak to nějak tam vloží ten kompresor, jo, aby vám ten olej nevytekl. No a teď jako tam mám, přitáhnu to s citem, připojil jsem už i ten konektor elektrický, jo, samozřejmě vezmu ho, nasadím ho tam, měl by tam jít jenom jedním směrem a zatlačím a on vlastně, řekněme, tak klikne. Teď budeme připojovat ty hadice a chce to vzít ten starý kompresor a trochu si nalít toho maziva, toho oleje na ruku a namazat ty okroužky a tu díru vlastně tím mazivem, které tam bylo, to namazat, aby tam ta hadice lépe klouzla, protože jinak tam budu rvát na sucho a nepůjde to tam tak a můžu ten kroužek
nějak třihnout nebo cvaknout nebo něco a nebude tam pak těsnit. Takže odšroubuju záslepky, namažu tady konce hadic a zastrčím to tam a pak to samozřejmě přitáhnu. Okroužky a tu díru jsem trochu mázl tím olejem kompresorovým a teď tam šroubuju už zpátky ten šroub, co tam drží tu hadici. A pak to samozřejmě akorát lehce přitáhnu ráčnou, tak abych neserval, je to hliník, ale ne zas málo, ať to tam pořádně těsní. Jak jsem připojil a přitáhl tu horní hadici, tak, nebo trubku respektive, tak můžu jít po ní a samozřejmě tím olovým filtrem, jak jsme odpojovali, tak tady je ta díra se závitem na tu 8 šroub s 13 hlavou, tak to ještě přichytíme, ať to ta hadice alias trubka drží. Takže držák hadici chci dotáhnout a můžeme tam přidat tu druhou hadici. Zase záslepka ven, trochu máznout, hadice vsadit, přitáhnout lehka. Takže spodní hadici už tam mám, natahuji, takže chci ten dotáhnout, ale nemálo, aby to drželo, aby tam vysnilo. No a v podstatě dáme řemen a bude to hotové. Takže kompresor je teda celý připojený, teď už stačí akorát nahodit řemen a předtím, než ho nahodíme, tak je dobré s tím kompresorem párkrát takto zatočit, aby se ten olej tam dostal všude. A teď samozřejmě zase větší ráčna, 13 ořech a 8 rodinových ručiček tu kladku napínací natáhnout, přetáhnout přes to řemen a bude to hotovo. No. Nejprve si samozřejmě musím zkontrolovat, jestli mám všude nahozený řemen, což se mi zdá, že teď nemám. Tak se zkontroluji na vrchu. Jo, ten řemen je teď už tady. Takže první si zkontroluji, jestli to mám všude na těch kladkách správně. Pak se vezmu nějakou větší páku, protože jsou bábovka a malé ráče mi nestačí. Tak s pákou si nějak pomůžu a nahodím ten řemen samozřejmě na všechny kladky. Než to utáhnu, tak si to zkontroluji, jestli to je všude. A pak pomalu začnu utahovat řemen. A než samozřejmě protočím motor, tak si zkontroluji, jestli je to na všech kladkách správně, aby při prvním nastartování toho motoru se mi ten řemen nezacuchal nějak špatně. Taky bylo určitě záhodno říct vlastně, jak tady ten řemen je, protože pokud to zasunuli celý, tak to určitě přemýšlí, jak tam vlastně patří. Takže kliková hřídel. Nevím teď, jestli se to točí po směru nebo proti směru hodňových ručiček. Každopádně, když půjdeme po směru, tak je to kliková hřídel, napínák, pak tam až na vrchu tady, tak tady je servořízení, pak to jde dolů, tady je volnoběžná kladka, pak to jde zpátky na vrch, tady je alternátor, pak to jde na kompresor klimatizace a zpátky jsme u klikové hřídele. Jo, samozřejmě toto je ten napínák, který po směru hodňových ručiček povolím a můžu sundat ten řemen. A samozřejmě zkontroluji si, jestli ten řemen je všude správně na všech kladkách, aby při tom prvním nastartování mi to neseskočilo, nezacuchalo se to a nedostalo se ten řemen nebo něco se špatného nestalo. Jo? Tak všude, včetně tady altíku, se podívat pořádně, jestli je to správně nasazené, ať se ten řemen nezacuchá nějak nebo něco špatného se nestane při tom prvním nastartování. Tak je teď určitě dobrý čas, když je ten řemen zhozený, při té výměně toho kompresoru si zkusit všechny ty kladky, včetně třeba alternátor zatočit a těch volnoběžných kladek zatočit a zkusit, jestli mají nějakou vůli. Jo, když tak, aby se ta vůle podchytila dřív, než to ložisko začne nějak moc rachtat, jo, tak si zkontrolujte volnoběžnou kladku na pínách, samozřejmě, jo, alternátor do stran, jo, jestli nemá nějakou vůli něco, aby se nějaký rachot od tady řemenné příslušenství
odhalil dříve než později, když to bude vlastně nesunané kvůli tomu výměně toho kompresoru. Děkuji vám za zhlédnutí a poslední věcí, samozřejmě co je nutné udělat, tak je systém klimatizace celý naplnit a požádejte taky servisního technika, pokud to nebudete dělat sami, tak požádejte servisního technika, ať vám UV lampou projde celý klimatizační systém, zdali tam nejsou žádné úniky.